moje jméno je Dobrý týpek a jestli byste se chtěli připojit, tak vám dám kódíček. Je to kód. Já vám hned řeknu kód. Je to kód 92988. Jo, teď to sice nebude fungovat, ale to vůbec nevadí. Nevím, proč mám zase tam byl pas od nuly. Nevím, lidi. Tak se jojnujte se. No. Já zatím musím... Tak dáme play. Doufám, že to vyhrajem. No, tak se fakt asi nevím. Prosím, dobrou mapu. Prosím. Lidi, já doufám, že tam bude nějaká dobrá mapa. Já doufám. Lidi, prosím, ať tam je nějaká dobrá mapa. Prosím. Prosím, jsem začala poslední moc se toho vážili, moc lidí. Možná bude song, nevím jaké, ale možná nějaké, možná bude song. Tak lidi, hezky, to je pohoda. Zatím jsme nevypadli. Pojďte, nějaká dobrá mapička. Jo, to je celkem dobrý, toto mapa. Lidi, schválně potom napište do komentářů, která mapa je vaše nejoblíbenější. Za mě je to asi ten Aquapark, ten je mega dobrý. Nebo nevím, mám všechny mapy rád, ale no prostě nevím, mám všechny mapy rád. A vážím si, jakože měl někdo odvahu udělat takovou dobrou hru, to je zase jako respekt. To je fakt respekt. Někdo měl odvahu udělat takovou dobrou hru. Kurňa, to musíme vyhrát, lidi. Jestli to nevyhrajem, tak se fakt nevím. Tohle lidi, my prohrajem. Lidi, my prohrajem. To nesmí být. Já nesmím prohrát. Lidi, my jsme to dali. Yes. Dělali jsme to, lidi. Jestli by to někdo hrál, těch lidí, co se na to dívají, tak pardon, jako že se vám směju a doufám, že bude něco dobrýho. Prosím. No, to je celkem. No, moc mě to teda nebaví. Na ty parkoury, toto. Budu točit videa ani z Robloxu na mobile, samozřejmě. Pište do komentářů, nebo pište prostě, co byste chtěli za hru v Robloxu. Pište mi to. Já potom to nějak zhodnotím. Lidi, ne, my jsme to podělali. No nic, lidi. Tak aspoň toto místo. Proč nám tam skočila reklama? When you walk, when you take the tram, when you drive, as long as you move, you can accumulate steps and exchange them for Robux. It's that... Všechny aplikace na Robuxy jsou fake. Jsou fake, ty aplikace na Robuxy jsou fake, prostě nevěřte tomu. Já sám jsem chtěl Robuxy a ono to mě chtělo e-mail. Takže nikdy nestahovat.
dejte vědět. Do komentářů, co se vám líbí. Kdyby Roblox, tak pište videa. Pište prostě Roblox, kdyby Bravo Stars. No na Roblox nebudete muset poradit nějakou jinou hru. To byl easy win. Lidi, ještě se mi tady bývaly dobré teda. Prosím, určitě mi tam hašte followy. Nebo jak se to jmenuje? Ne, pardon, odběry, prosím vás. Hašte to tam. Hašte tam ty odběry, prosím. A řekněte potom v komentářích, co mám zahrát za hru příště. Buď Roblox nebo Bravko. A zajímavá, co máte radši, Roblox nebo Bravo Stars? Když Bravo Stars, tak napište Bravo Stars, a když Roblox, tak Roblox. A já si potom to nějak no, já nevím, jak je na to vypadat. Ale já si za chvíli budu končit. Vždycky mám takový krátký videa. Lidi, počkejte chvíli, asi já hned jsem zpátky. Asi to už ukončím. Tak čau lidi.